Dobrý den, jmenuji se Alena Moranová. Nacházíme se na Pražském Střížkově v rezidenční čtvrti Prosek, kde mám pro vás krásný zařízený byt 2+K s balkónem a nádherným výhledem do zeleně. Pojďme se na něj podívat. Jedná se o slunný byt 2+K o výměře 57 metrů čtverečních, který je dispozičně řešen jako chodba, obývací pokoj s kuchyní, ložnice, koupelna s WC a technická místnost. Byt má prostorný balkon o ploše 6 metrů čtverečních, který nabízí velmi příjemné posezení. Okolí je kompletní občanská vybavenost. Určitě oceníte potraviny, kavárnu, lékárnu, polikliniku, české i mezinárodní školy a stanici autobusu i metra, kterým dojedete do centra za pár minut. Okolí rezidence přímo vybízí k pohybu i relaxaci. Najdete zde dětské hřiště, tenisový kurt, park a společné posezení s grilem. Pokud hledáte bydlení v klidné části Prahy 9, avšak s výbornou dostupností centra, kontaktujte mě. Ráda se s vámi setkám na prohlídce bytu osobně.